Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tahle single loop šála. Jednoduše se přetáhne přes hlavu a je to z pěkně tlusté velké vlny v polosloupkách a ty jsou vlastně zapichovány trošku níž a je tu i takový hezký barevný přechod a je to i pěkná rychlovka a já myslím, že už se do toho můžeme pustit. Tak a mám tady tuhle pěkně velkou, jak říkám, tlustou vlnu. Je to od Lion Brand vlna a 150 gramů, skoro 80 metrů, tedy 79. A je to i pro velkou jehlice 9 mm a háček je tady doporučený 10. Tady máme i ukázaný ten barevný přechod a tady všechny ty různá čísla. A teď už se do toho pustíme, začnu zase od prostředka jako pokaždé. Není to tedy úplně jednoduché, je to opravdu hodně pevně zamotané a začíná to takovouhle fialovo-modrou barvou, taková hodně tmavě modrá. A tady vidíte, jak je ta vlna tlustá. Je to tady takhle zamotané do sebe, vlastně tři příze do sebe. A já začnu řetízkovými očky a udělám jich 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A to už je tedy pěkná šířka. A teď dvě do výšky. A teď budu postupovat zpátky. Tady mám ještě to desáté očko a tam zapíchnu a udělám polosloupek a zapíchnout skrz všechna tři očka a zase přetáhnout, zapíchnout a skrz všechna tři, zapíchnout skrz všechna tři, přetáhnout a zase skrz všechna tři a zase na jehlici a tady už vidíte, jak to bude pěkně velké, je to jedna řádka, jenom sloupečky a už jsem na začátku, nebo tedy na konci téhle řádky a teď zase dvě do výšky otočit a teď budu zapichovat trošku níž, normálně bych vlastně zapichovala sem, ale já budu zapichovat vlastně pod to očko, mezi ta očka z předešlé řady a tam budu dělat zase polosloupečky. Jde to opravdu hodně rychle a jednoduše. Tady to vlastně můžu nahmatat i prsty. Tak, musím se to tady trochu přitáhnout a tady zapíchnout. Teď se tomu moc nechce. Tady zapíchnout a skrz. A zase přetáhnout, zapíchnout. Přitáhnout si trošku vlny. A už do toho dalšího místa. A pokračujeme dál. A teď už jsem u těch řetízkových oček ze začátku. Tady mi to zase sklouzlo. Tak a skrz. A tahle řádka je taky hotová. A tady vidíte, jakou mám teď výšku a i šířku. A pěkně nám to tady rychle roste a zase dvě do výšky otočit, zapíchnout skrz a skrz. A jde to opravdu hodně rychle a jednoduše. A ta vlna, jak je tlustá, tak to hodně rychle roste. A
tuhle řádku taky, ještě dokončíme a už jsem zase u těch dvouřetiskových oček a tahle řádka je tím pádem taky hotová. Je to hezký modrý tón a já tady budu pokračovat stejným způsobem dál a mezi tím už jsem se dostala skoro na konec toho klubíčka, tady mám už jenom takový malý zbytek a tady vidíte ten barevný přechod, tady jsou takové jako barevné kousíčky v té žluté, potom je tady červená a tady je ta modrá a tady vlastně až do té fialové, s kterou jsme začínali a je to tedy relativně krátká šála a tím pádem to tady udělám do loop šály a bude to tedy jednou přes hlavu, jinak by to byla pěkně krátká šála, která by se ani nedala zavázat. Tak a tady to můžu vytáhnout a teď zapíchnu sem. To je tedy ten začátek, nebo ta začáteční příze. A tady to jednoduše spojím řetiskovými očky. A tady zapíchnout a skrz obě očka. A tam udělám takhle jednoduše ten šef. Tak. A tady ještě jedno očko a tady to můžu jednoduše vytáhnout. A tady už jenom opravdový zbytíček, to musíme samozřejmě ještě zapošít a mám tady takovou krásně barevnou duhovou šálu, která je teda tunýlková, pěkně tlustoučká, pěkně teplá a taková tlustá vlna, jak jsem říkala, a s vlnou se hezky pracovalo a mě to bavilo. Já doufám, že i vás to bavilo. Pište do komentářů, na ně se budu těšit. Samozřejmě se taky budu těšit za palec nahoru. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A já se budu těšit zase na příště u jednoho z dalších videí.